Dobrý den, drahoušku. A tady klobouk, průvan, tak. Dobrý den, já tady mám takový dotazníček. Zodpovíte mi pár otázeček. Pardon. Naprosto pozicí, teda k dispozici. Výborně. Tak vaše jméno? Vy jste tak hodný. Tak jsem. Tady máme vaše číslo účtu ano, a máme. ještě jsem zapomněla, vaše heslo? Pardon, omlouvám se. Tak heslo kompletně vím přesně, to je 2579. Tak. 579, výborně, tak já vám moc krát děkuju a nashledanou. Také děkuju, co jsem to udělal? Ne, drahoušku, stát! Drahoušku, já mám úplně jiné heslo. 2578. 8, aha, dobře, děkuji vám, nashledanou. Také děkuji, tak. Poskytnout neznámému člověku své osobní údaje, včetně hesel, to je pořádná hloupost. V reálném životě takové chyby neděláte, tak proč je dělat na internetu? Česká bankovní asociace varuje. Přihlašovací a osobní údaje nikomu nesdělujte a zadávejte jen na ověřených serverech a v důvěryhodném prostředí.